Ahoj, já jsem Alex Logis a vítám vás u nového videa. V tomto videu si ukážeme, jak vypadá druhé kolo astronomické olympiády. Já jsem se přihlásil do astronomické olympiády, bylo zahajovací kolo, školní kolo. Umístil jsem se na 5. místě, já vám ukážu diplom. Tady moje jméno tam nebude vidět, překryju ho rukou. To teďka dám pryč a jméno paní učitelky. No a snad jste neviděli jméno, protože by to bylo na prd. Někteří, kteří mě sledují, mě znají, takže ono to bude asi jedno. Takže takhle nám paní učitelka k tomu vytiskla dlouhé povídání, jakože pokyny. Je to i z druhé strany. Tady jsou nějaké pokyny pro učitele. A tady odesílání a řešení. A tady nějaký link, na které se můžeme ptát. A takhle. Takže to tam bylo úvod, nebo vlastně pokyny. Pak tady máme hnedka první stránku. Tady astronomická olympiáda, Česká astronomická společnost. Tady si prostě vyplníme ty formulář, takový formulář. A tady už máme úlohy. Takže já vám třeba přečtu první otázku, úlohu. Nejbližší hvězdou od Slunce je hvězda Proxima Centauri, která se nachází ve vzdálenosti 4,24 setin světelného roku. Za jakou dobu se světlo ze Slunce dostane k této hvězdě? A na tohle máme odpovídat. Můžeme se ptát rodičů, sourozenců, můžeme si koukat na internet, Google, Seznam a hledat takovýhle přes prostě internet. A takhle prostě vypadá první stránka. Je to asi na 7 stránek. Moje ruka. Na 7 stránek. Další stránka vypadá takto. Zase astronomická olympiáda, krajské kolo 2013-2014, kategorie GH, 6. a 7. ročník, 6. a 7. třída základní školy. Pak tady máme nějaké další řešení, takže takto vypadá druhá strana ze 7 listů. Je to jenom jednostranné. Druhá strana. Třetí úloha zatmění měsíce. Druhá úloha tady byla, to je úloha rychlost pohybu Země kolem Slunce. Zajímavé. Úloha zatmění měsíce. Tady máme nakresli obrázek znázorňující zatmění měsíce. No, bude zajímavé. Tady máme stále zatmění měsíce. A pak tady máme C, pozorování. Prosíme vyplnit elektronicky online. Takže to tam mám přihlašovací údaje, které nebudu ukazovat, protože byste z toho mohli zneužít a přihlásit se tam nějak za mě a odpovídat za mě špatně. Pak tady máme nějakou tabulku. Vepiš zjištěné údaje do volných políček. No, třeba budu muset přečíst a toto je konec, takže já když to nějak narovnám, a to vydržte, já to střihnu. Takže jo, já jsem zpátky, mám to tady nějak tak srovnané, furt mě to nějak přečuhuje. A já si myslím, že pro toto video by to bylo všechno. Doufám, že dneska dám další video, nevím, jestli bude s Jojem nebo nějaké další představování a
Takže pro toto video už to je všechno, jak jsem říkal. A uvidíme se u dalšího videa. Uslyšíme, možná neuvidíme. Ale i přesto zatím